Já vás zdravím, přátelé, dobrý den. Vánoce se nám kvapem blíží a já nevím, jak vy, ale my už se tady pomaličku začínáme připravovat. Tady máme takovouhle vánoční dekoraci a vánoční věnec slavnostní. A mám pro vás ještě bezvadný tip na vánoční dárek. Dívejte, mám tady rodinnou vánoční kroniku. Já vám hned řeknu, proč se mi tahle kronika tak líbí. V dnešní době si můžeme koupit prakticky cokoliv, ale vzpomínky a zážitky na různé hezké chvíle se svými blízkými se nekoupíme nikde. A k tomu právě tahle kronika slouží. Tak podívejte, tady je takováhle dvoustrana, kam si nadepíšete rok, nalepíte fotku a tady si můžete napsat nějaký hezký zážitky, originální dárek, nějaká vzpomínka, cokoliv. A jde to 20 let dopředu od teď, anebo i zpětně, takže jak chcete. Takže tady máte takhle 20 let, co vás čeká a nemine. A vzadu, to je super vychytávka, tady je místo na oblíbený vánoční recept. Takže babička nebo maminka vám může říct rodinný recept na vánoční cukroví, rohlíčky, limecký a tak. A nebo vy sami si máte nějaký svůj oblíbený recept, tak šuptám s ním. A to se mi strašně líbí. Vydalo to nakladatelství Perkman. Já sem dám odkaz, mrkněte tam, mají tam spoustu dalších zajímavých věcí. Tak jo, a žijou Vánoce.